Dobrý den, vítám vás u Linuxu pro začátečníky a dnes si ukážeme, jak se dá hrát na PlayStationu přes Linux a to pomocí Chiaki. Jaké je využití tohoto řešení? Představte si například, že máte PlayStation v obýváku, ale vy jste v jiné místnosti, někde v pokoji a chcete si zahrát na PlayStationu, tak prostě použijete tuto funkci, zapnete si Chiaki na Linuxu a můžete hrát na PlayStationu. Takhle pěkně vzdáleně. Trošku to připomíná cloudové hraní. Co se týče kvality obrazu a tak dále, tak to je samozřejmě závislé na rychlosti vašeho internetu, na kvalitě vašeho připojení. Pokud si chcete Chiaki taky vyzkoušet, tak samozřejmě odkaz máte v popisku na GitHub, kam asi můžete stáhnout třeba AppImage. A jak dále postupovat, jak zjistit vaši PSN, které potřebujete pro hraní a tak dále, tak to najdete v návodu přímo na GitHubu. To by bylo celé info a užijte si zbytek videa.